Tak, co nám k tomu řeknete? Řekne vám k tomu, že právě tady probíhá naše cvičení, každotýdenní, a teď nám předvede Denny, jak zvedá strašně obrovskou váhu. Je to tak, Denny? Jo, pustíme se do toho. Tak do toho, držíme ti palce. Martin, drží palce, pomůže ti to? Můžu ujíždíme, tak se postav na tu druhou stranu. Pěkný. A držela jsem ti palce, teda jenom od půlky, ale usvál jste dobře. Zvládlo se to. Šlo to. No a no, výborně. Tak a teď jdu na to já. Tak už se radši rozloučíme. Já to zkusím také, když jsem tam toho, jak mi tam může jít. Den, jak moc lehký to pro tebe bylo? Tak šlo to, zvedl bych ještě trošku víc, že jo, ale nebudem se předvádět zase. Ravče, jak pro tebe je to lehký? Jo, o, tak jako je to taková ta menší tréninková ta, chceš vypadat jako ten pán za tebou? Je to tvým cílem? Jo, to je asi jako pokud z mýho mládí, že jo. Ale to jsem se tenkrát přežral čokolády a polárkovej dortu. Jo. A co ty, Denny, chceš vypadat jako tento pán? No, já bych šel asi na něco jít. Jo, já myslím, že ty vypadáš... Tamhle ten by mohl stačit. Jo, ten vypadá docela dobře, no. Ten vypadá trošku víc pohyblivě. Jo. Taky myslím. Ale já myslím, že ty vypadáš dost dobře, takže... Takže to nepotřebuješ teďka, si tě zaberu, jak vypadáš dobře. Zaberu s tím pánem. Já myslím, že jste si hrozně podobní. Jo. Ale ty jsi svalnatější. No. Je to nějaký bezejmený pán, zatímco já. Van Raven. Tak. Něco jiný. A povězte teda něco. Nebo já pak taky něco povím, ale ty něco pověz teďka. Povím, přijďte si k nám zacvičit. Budete mít větší sílu, než máte. Než Jean-Claude Van Damme. V současné době možná jo, ne? Ten už musí být starý jak uhlí. Myslím, že Van Damme, že je rád, jestli teď chodí o holi, nebo ten už asi bude hotový. Hmm. Jako většinou tenhle ten druh sportu jako spíš vede k trvalý invaliditě, než že by to nějak prodlužovalo výkonnost. Ano. A máme tady teda trenéra Ravču. Tak, co nám řekneš ty? No, já vám řeknu, že abyste si k nám přišli zacvičit, protože je to prostě super a budete mít potom takovou sílu, že jo? Každým tady narostla extrémně síla, že zvednete tolik. Já ještě to tedy nezvednu, jo, ale u holek tak jako není primární síla, spíš jako si zpevnit postavu, že jo, prostě mít plochý bříško, jo, prostě trošku narucanej zadek. No a ty si to jako, ještě ukážem. Ale jo. Pevnej samozřejmě. Určitě. No. Postupně si to tady zkouknem, co tady všechno děláme. Jo. A uvidíte. A jinak tady je trenér Denny, jo, takže vlastně se můžete taky objednat k Dennymu. A trenérka Monička. No, takže budete mi takhle placatý příška. Takhle, Denny taky. Normálně, jo. A nebo budete takhle budete mít ty. To je jako taky dobrý. No. Tak si
se to jmenuje, ty hlasovaly a buchty. Ještě a se tam musí zapracovat samozřejmě do léta, ale... A to se nevyhejbáme k medlíkům. Ne, tady to je normálně, ne? Víceméně nebo máte ještě? No, většinou tak normálně. No, máš nějakou special dietu? Ani ne. Já věřím, že když se dobře cvičí, tak si může... No, asi myslím, že to je úplně dotečný. To si řekl hezky, to si taky myslím, jakoby, že týrat se nějakou dietu, mě přijde fakt debilní, pak ty lidi si to vyčítají a to. A takže nedržíš třeba raf stravu, víš, co to je? Ne. Víš, co to je? A nebo, by, že by se živil pránou, nebo... Ne, vůbec. A smažený třeba, to já může nezdraví, to jakoby beru, tak ale... Jako samozřejmě smažený tak moc nejen, že... Samozřejmě vyhýbám se těm základním nezdravým potravinám, to je jasný. Jako ale... jsou třeba nějaký uzeniny, nebo... No, ne, žádný salámy, taky no. Takový to ne. Tak to nemám ráda, já ani sama od sebe, víš, no, jako, ne, že bych to, kdybych mi to chutnalo, tak to asi jim, jako, ale mě to fakt nechutná, nějaký uzeniny, nebo prostě něco jako hodně tučného, nebo tak, nebo hodně sladkého mi taky naštěstí nechutná. A to taky nejčím, nevím, nějak vidím. Ale tak sladkýmu se nevyhýbám, že jo. No ne, tak třeba čokoládu, jo, víš, ale nějaký jako dortíky nebo tak. To je no, to zase ne. Tak jo, a ty piješ nějaký ty proteinový nápoje, ne? Ne. Jenom jonťáky. No dobře, ale víc bychom možná neměli prozrazovat, že jo, aby prostě, až ty lidi přijdou, tak aby jako si jim řekl to know-how, že jo. Samozřejmě. Protože jako takhle to nemůžeme všechno vyžvanit, tak jako vypadá to dobře. Dobrý, díky, čau, ahoj. Ahoj. Ciao.